Nejdůležitější je bojovnost a vůle jít přes překážky. Já jsem byl vždycky vedený k tomu, abych ty věci, které dělám, dělal naplno. On je přesně typický defenzivní zadák, on dokáže rozdat ránu, dokáže blokovat střely, on nezískává moc bodů kanadských za přihrávky a góly, ale je mužstvu nesmírně platný. Učil jsem se v tom životě hokejovým hlavně se snažit tu hokejovost dohnat bojovností a pokud člověk dostane pukem, tak se to zaleduje a jede se dál. A znovu perfektní blok, tentokrát Jiřího Vašíčka a to je mistr v tomto hokejovém umění. To, že hokej opravdu bolí, jsem poznal v Jindřichově Hradci, kde jsem utrpěl zlomeninu berce a 10 měsíců jsem byl bez hokeje. I ve Slávii byly těžké momenty, během prvního čtvrtfinále jsem si zlomil ruku a během semifinále jsem si k tomu ještě zlomil žebro. Naštěstí jsme tu cestu dotáhli až k titulu a dneska jsem za to strašně rád. Slavia po druhé v historii vítězí ve finále na 7 zápasů. Rád bych si ještě jednou sáhnul na extraligový titul. Bude to spousta dřiny, ale věřím, že se nám to může povést.